Krásný den nebo večer, opět vás všechny zdraví Ronia u tohoto výkladu pro vás. Takže děkuji vám moc, že jste tady se mnou, že jste si pustili tento výklad. Moc mě těší vaše přízeň a samozřejmě třeba like u videa, váš odběr tohoto kanálu nebo i případný komentář pod videem. Velice ráda si ho přečtu a určitě mě velice potěší. Dnes tady je opět pro vás výklad, jak jinak než vztahový. Takže téma tohoto výkladu je, jaké má vaše osoba plány, co vlastně chce, nebo nad čím přemýšlí, co plánuje, jak vás vidí. Je tedy možné, že o vaší osobě něco nevíte, že máte třeba dilema a velice by vás zajímalo tedy, jaké má myšlenkové pochody ten váš člověk, co má v té hlavě, a když třeba na vás myslí, tak jaké jsou ty myšlenky ohledně vás. To je tedy téma dnešního výkladu. Vaším úkolem je vybrat si z hromádek 1, 2 a nebo 3. Máme tady první hromádku a u té tady je kamínek. Mám dojem, že to je bičí oko. Takže komu se bude líbit, tak je to hned první výklad. Potom je tady dvoječka a u té je ametyst. Takže takový úlomek ametystu, 2. A u 3 je to křišťál. Komu se bude líbit, tak je to poslední, 3. výklad s křišťálem. Vyberte si tedy intuitivně. Klidně si video pozastavte. Časová osa samozřejmě je pod videem. Vy, co si vyberete 2 nebo 3, tak se můžete přímo prokliknout na ten váš výklad. Berte to tak, že to budou kolektivní energie, nemusí to být úplně všechno o vaší osobě nebo o vás a o tom vašem vztahu. To by bylo úvodem všechno a já už jdu na výklad číslo 1. Tak já ještě jednou vítám vás všechny, co jste si tedy vybrali tento kamínek, výklad číslo 1. Jdeme na váš výklad, podíváme se tedy, jaké má ta vaše osoba plány, co plánuje, na co myslí v rámci vás a jak na tom ta vaše osoba třeba je, nad čím přemýšlí. Tak, máme tady kartičku ze symbolonů v energiích blíženců a je tady i energie Pany. Je to někdo, kdo hodně přemýšlí, možná taktizuje, něco vymýšlí ten člověk. Pomýšlí na jistotu, nebo je tady takové pomýšlení na jistotu a bezpečí, nutkání něco opakovat. Máme tady krále zamyšleného, máme tady i hvězdy nebo hvězdu, král poháru, tady určitá citlivost, potřebuji svobodu a volně se nadechnout, jeden vzkaz pro vás a druhý, mockrát jsem držel v ruce telefon, ale nedokázal se ti ozvat. Takže i na tohle může myslet vaše osoba. Samozřejmě já si tady budu ještě dokládat. Tak, co já tady tedy z toho úvodu hned vnímám, tak je to, že ta vaše osoba něco vymýšlí. Možná není spokojena sama se sebou, má toho v hlavě moc. Chtěla by jistotu ve vztahu, chtěla by se cítit v bezpečí, nebo by tento člověk moc rád něco takového i připravil pro vás. Nebo tuší třeba, že vy byste to takhle chtěli, že si představujete ten vztah takový naplněný, láskyplný a aby tady byla jistota a spolehlivost. Ale i když mám dojem, že tento člověk může už být vyzrálý, že to není žádný 20letý mladíček, tak přesto je tady určitá nevyzrálost, nevyzpytatelnost nebo takové ty energie nahoru a dolů. Nevím, co chci. Jeden den jsem na pohodu, úžasný, bavič, příjemná energie, pozitivní myšlení, druhý den, propad dolů, negativní uvažování, negativní řeči. Ten člověk si prostě nevěří a má sám se sebou problémy, ale pořád věří, že tady něco spolu tedy dokážete. Je tady velká naděje toho, že tento vztah by se mohl ustálit, nebo že tento člověk už se opravdu nadechne a nebude tolik lpět na té svobodě, ale bude chtít být v tom vážnějším vztahu. Protože on se tady rozhoduje. On třeba už mockrát držel telefon. Mockrát chtěl třeba vám něco důležitého napsat.
nebo sdělit, ale pořád jakoby sbírá odvahu a nemá na to ty koule. Není si sám sebou jistý, nebo třeba i tím, jestli chce být v tom vážnějším vztahu. Takže tento člověk promýšlí ty tahy, rád by to třeba někam i posunul, ale zatím se pevně ještě nedokázal rozhodnout, rozhoupat a udělat ten krok. Takže tady je možné, že se trošičku s touto osobou můžete točit v tom kruhu. Něco se tady opakuje. Můžou to být nálady té vaší osoby. Tady ta vaše osoba také může být taková nevyzpytatelná, nečitelná. Vy kolikrát nevíte, co si máte myslet, na čem vlastně jste. To může být největší problém u této vaší osoby nebo u tohoto vašeho vztahu. Že i když třeba byste chtěli, aby tahle osoba plánovala, nebo byste chtěli ten posun, tak s tímto člověkem zatím to není možné. Tento člověk nad tím vším může přemýšlet. Může do nekonečna tady promýšlet ty tahy, jak by to třeba šlo, ale on spíše pořád o tom buď mluví, nebo přemýšlí, ale nekoná. To je tady jeden velký problém právě tohoto krále. Je tady tedy nevyzpytatelnost až přecitlivělost i u této osoby. Já tady i vnímám pro někoho z vás, že tahle osoba přemýšlí i dost často třeba o tom, že jste ti praví. Může se tady i přemýšlet o sňatku, o určitém zázemí, které by bylo potřeba budovat. Je tady prostě pomýšlení na tu jistotu, ale momentálně tento člověk to nechce realizovat, nebo z nějakého důvodu nemůže realizovat, ale pouze si to vysnívá nebo si o tom sní a bojí se třeba přijít o tu svobodu. Má strach, že se bude dusit, že nebude tedy moci volně dýchat, že o něco přijde, že bude mít třeba tu kouli u nohy. Takže úvahy tady by byly, vaše osoba by chtěla s vámi mít třeba ten vážný vztah, pomýšlí na to, ale bojí se to zrealizovat. Takové myšlenky má tenhle člověk. Je i citlivý, řekla bych, že umí naslouchat, hodně přemýšlivý, někdy až moc, jako by stojí na místě a je to celé bez posunu. Vás tady ten člověk už může tímto docela nudit, dráždit. A někdy máte z toho chutí prostě třeba už z toho vztahu odejít, opustit toho člověka. Je možné, že někdo z vás už to udělal, že už vás přestalo bavit na něco tady s tím člověkem pořád čekat. Protože někdo z vás i mohl usoudit, že se prostě nedočkáte. Je to tady takové celé vzdálené, ten posun. Je to pořád o snění, moře úvah, ale ta realita je taková jiná, než jsou sny nebo plány tohoto člověka. Doložíme si tady ještě další karty, aby jsme tedy věděli, jestli tady je ještě něco skrytého, nebo co tady bude důležitého pro vás do budoucnosti, co můžete od této osoby očekávat. Takový meďánek, takový možná trošičku pecivál. Někdo, kdo opravdu se nerad hýbe, kdo si pěkně usedl na ten svůj trůn, kdo může tedy měnit ty svoje postoje, svoje názory a je opravdu nečitelná tahle osoba. Takže tohle tady já dost vnímám. Vlastně tyhle 3 zprávičky od té vaší osoby jsou velice příjemné, pozitivní a dobré. Je tady tedy zájem o vás. Tento člověk možná právě teď hodně myslí na zabezpečení, na tu svoji hojnost, možná i pro vás. On může plánovat, ale má pocit třeba, že bez většího obnosu peněz, bez nějakého našetření to tady nemá smysl. Tento člověk může být opravdu dost v hlavě, takový plánovací typ a právě teď může být dost zaměřený na výdělek peněz, na ty své jistoty. Ale je možné, že pomýšlí právě i na tu jistotu tedy s vámi, protože myslí na vás ten člověk
Vlastně touží i po romantickém vztahu, chce možná více informací nebo potřebuje ještě, něco zjišťuje. Každopádně bude volat nebo se ozve a budou tady i nové informace pro vás o této vaší osobě. Takže je tady i takové vyjadřování lásky. Je to vlastně někdo, kdo rád pečuje. Je to tedy typ toho medvídka. Někoho, kdo by se tak rád ustálil, ale má v sobě velké nejistoty, nějaké bloky, něco možná nedořešeného a proto se tady točí v kruhu. Každopádně na vás hodně myslí tato osoba a můžete i očekávat, že tady bude rande, že vás tahle osoba někam pozve nebo že se brzy uvidíte. Tady určitě ještě tento vztah bude pokračovat, bude se vyvíjet a budete spolu prostě komunikovat, něco si domlouvat, možná i plánovat budoucnost pro někoho z vás, protože je tady opravdu velká naděje, že tady se splní nějaké přání, že tady ještě bude posun. Může to trvat, ale dočkáte se. Tak to bych tady tedy viděla pro vás, kdo jste si vybrali hned první výklad. Já vám velice děkuji za vaši pozornost, za váš čas, mějte se krásně a užívejte si. A právě teď já už vítám všechny, kdo si vybrali ametist, takže výklad pro vás, výklad číslo 2. Podíváme se tedy, nad čím přemýšlí vaše osoba. Jaké má plány, jak je na tom, co třeba právě teď řeší, anebo v jaké je energii. Máme tady kartičku práce, máme tady i disciplínu. Jsem disciplinovaný a tím také úspěšný. Tady je někdo možná hodně zaměřený na práci. Je tady potom i nerozhodnost. Máme tady milence. A takovou maminku, nebo tedy tahle kartička je císařovna, je to taková péče. Je to někdo, kdo je velice rodině založený, kdo třeba touží po miminku, po rodině, a i ten váš člověk vás může vnímat velice pěkně. Můžete být tou pravou pro tu vaši osobu. Tento člověk by s vámi chtěl něco dělat, něco začínat, něco budovat a možná časem tvořit rodinu nebo se o vás starat. Nebo on vnímá, že i vy byste se postarali o ledasco, že jste prostě pečující, starostlivá a byla byste velice dobrá matka nebo partnerka. Je tady potom vzkaz, nevím, co mám dělat. A ještě další, trápím se kvůli tobě. Takže takové vzkazy, takové energie. Je možné, že tady ta vaše osoba se rozhodla právě teď, že ještě musí buď na sobě zapracovat, nebo že potřebuje pracovat na nějakém projektu. Musí se třeba postarat i o to, aby měla dobrou práci. Takže je hodně disciplinovaná tato osoba. Já bych řekla, že tomuto člověku se dá i věřit. Že on může plánovat budoucnost. Možná je opravdu teď zaměřený na sebe. Může být i na určité křižovatce. Může tápat. Může si tady ještě zpracovávat nějaké své témata, protože neví, co má dělat v nějaké oblasti. Něco tuto osobu určitě trápí a je tady i ta energie nerozhodnosti, ale přesto 2 i 4 jsou velice dobrá čísla z numerologického hlediska. Je to dualita a je to uzemněnost, ustálenost, ukotvenost, energie pro rodinu, pomýšlení na rodinu, pomýšlení na vztah. Chci být s tebou, jsme tady spolu, něco jsme si možná už spolu prožili, odžili, ale momentálně já mám nějaký problém. Momentálně potřebuji pracovat ještě na něčem jiném, než na našem vztahu. Tady u vaší osoby mohlo nastat tedy nějaké trápení, může to být právě i z oblasti práce. Váš člověk třeba nemá jistou práci nebo má problémy v práci, může hledat novou práci a jakoby neví, co má dělat. A potřebuje tedy se k něčemu vybičovat, i se pro něco rozhodnout a něco začít. Orientace na tebe a orientace na praxi. Chce vztah, tento člověk chce vás, ale zároveň
ví, že musí ještě být disciplinovaný, že tady ještě jakoby nedozrál na něco čas, že se tady možná na něco opravdu musí čekat. Protože ta císařovna je dost často i o čekání na hojnost, nebo ta císařovna bývá těhotná, takže je třeba možné, že ještě těch 9 měsíců si tady na něco budete muset počkat. Že tady něco je ve vývoji, v takovém vývinu a něco se tady může zrodit. Je tady i tady energie toho děťátka. Tady, jak drží tedy císařovna nějaký plod té vaší lásky. Je možné, že s touto osobou třeba budete i někdy zakládat rodinu nebo mít dítě nebo pečovat o vaše děti, o to vaše hnízdo, že tady bude krásná taková rodinná energie. Podíváme se ale ještě i, co dál má v hlavě vaše osoba, nad čím přemýšlí, nebo v jakém je nastavení, co si myslí a co by chtěla. Pro dvojky, co má vaše osoba tedy v hlavě právě teď. Je tady smrt nebo nějaké ukončování, nějací kostlivci, energie hada, něčemu se tady někdo brání. Takže z těchto 3 kartiček já bych řekla, že s tou vaší osobou je to opravdu těžké. Že ta vaše osoba si pořád dělá nějaké hranice. Něčemu se vymezuje, něco nechce to přijmout a pořád něco oddaluje. Dává tady všemu čas. Je tady tedy i energie vach nebo pany. Je tady velká nerozhodnost. Nemůžu se rozhodnout. Nevím, co chci, nebo vím, co chci, ale nevím, jak to mám udělat, nevím, co mám dělat a trápí mě to. Tady je možné, že je potřeba ještě něco ukončovat, projít si nějakou transformací, pochopit určité věci. Ta vaše osoba může pracovat na sobě. Prostě dnes ne, teď to nepůjde. Je potřeba, abych já ještě si tady něco zpracoval, něco udělal, jakoby zamakal na něčem, na sobě. Tento člověk tady udělal určité hranice. Je možné, že nekomunikuje nebo se neozývá, může být někde odcestovaný. Takže je tady přerušený kontakt, možná i přerušený váš vztah a na něco se tady musí čekat. Až tady přijde to rozhodnutí. Až tady bude nádherná, tvořivá energie císařovny. Přichází hojnost, stabilita, pokud se ta vaše osoba ale rozhodne už konečně a konečně bude vědět, jak to má udělat, jak se k vám třeba přiblížit a projde tedy nějakým uvědoměním a sebezměnou. Půjde do sebe prostě tento člověk, nebude se bát. Je tady energie té dívky s hadem, nebo symbol hada, takže tento člověk třeba nevěří sobě, nebo nevěří i vám. Tady se mohlo něco mezi vámi stát, že ta osoba se právě vymezuje a tedy bojí se něčeho a může se bát i takového svého neúspěchu. Že třeba u vás nepochodí, že nebudete už mít potom zájem. A je možné, že se to stane, pokud tento člověk opravdu bude tak dlouho v energii nerozhodností a toho trápení a tím, že nevím, co se sebou, co s tím vším mám dělat a jak to třeba posunout nebo jak se k vám přiblížit. Takže tady ten člověk může být hodně ve strachu, může si něco hodně zakazovat, může být bojácný, každopádně je tady nerozhodnost těch vah. Na tomto vztahu bude potřeba ještě hodně pracovat. Jakoby s vaší osobou může být ještě hodně práce. Věřím tomu, že někdo to ani nedá a vzdá to, protože tady to vymezování je možná třeba už takové dlouhodobé. Už vás to nudí. Tento člověk prostě v těchto energiích může být pro vás, pro někoho až nesnesitelný. Ale věřím tomu, že někdo z vás se i dočká a tento člověk se rozhodne pro tu rodinu, pro vás, pro třeba vaše společné dítě. Že najde tu cestu, přestane se už trápit a udělá ten krok. Už něco udělá, už to rozsekne, jako tam ten člověk, který seká to dříví. Prostě zapracuje na sobě,
zapracuje tedy na tom, aby se tady něco posunulo, pohlo a konečně už udělalo. Takže to je tady pro vás. Takové může mít vaše osoba myšlenky. Nad tím vším přemýšlí. Řekla bych, že tento člověk hlavně přemýšlí sám nad sebou. Má prostě problém se sebou. A může to být všechno pouze o jeho hlavě. Nebo i nějaké problémy vykonstruované v jeho hlavě. Takže tady bude pouze na vás, jestli vy třeba chcete čekat, jestli tomu budete dávat šanci a jestli vám za to stojí tahle osoba. Tak to je tedy pro vás, kdo jste si vybrali ametist a balíček číslo 2. Já vám velice děkuji za váš čas, za vaši pozornost. Mějte se krásně a budu se na vás těšit zase někdy příště. A právě teď už zdravím vás, co jste si vybrali křišťál a balíček číslo 3, výklad tedy pro vás. Podíváme se na tu vaši osobu, nad čím přemýšlí právě teď. A tady je tedy nějaké takové vězení, samota, problém, překážka. Potom tady máme nezištnost, snaha o dokonalost. Jednám oproštěn od očekávání, nová orientace, síla obnovení, cítím sílu obnovy. Potom tady máme kartičku síla. Tady bude potřeba pevná vůle, odhodlání. A ještě tady máme i kartičku takového střelce, tedy někoho, kdo by něco rád získal, posunul se, měl ten úlovek. Zajímavé. A potom vzkazy. Nechci o ničem přemýšlet. A myslel jsem si, že je to jen flirt a že to tak cítíme oba. Tak, od vaší osoby tady jdou takové zvláštní energie určitého zaměření na vás. Ale ta osoba se k vám nemůže dostat. Nebo si něco zakázala, nebo jste se rozešli, anebo vy vůbec nemáte zájem vlastně o tuhle osobu. A ona se cítí zavrnutá, uvězněná a že nemůže udělat krok směrem k vám. Každopádně vás mohla naštvat tahle osoba, protože mohla opravdu chtít jenom flirt, nebo mezi vámi šlo o intimnosti a je to třeba celé pouze milenecký vztah. Tady se nechce o něčem přemýšlet. Tady se jakoby neplánuje budoucnost. Je tady vášeň, je tady až magnetická přitažlivost, vztah takový napůl. Tady to může být hodně o zbližování a zase rozcházení. Začínáme pořád od nuly. Takže určité rady pro vás tady jsou, abyste od této osoby vlastně nic neočekávali. Abyste se odprostili od plánování s touto osobou, protože pravděpodobně s touto osobou nic plánovat nejde. Tady může být nová orientace, vzplanutí, síla obnovy, ale spíše toho žáru a toho, že tento člověk zase třeba s vámi bude chtít trávit chvilku nebo pouze jednu noc, jeden víkend a potom si zase jdete každý po svém. Tento člověk chce být sám, nebo mu vyhovuje to, že je sám, nebo někde úplně jinde, než jste vy. Mezi vámi to tady může být celé o karmickém vztahu. Tady je prostě lovec, tady je někdo na vás hodně zaměřený. Má určité touhy a sny, ale spíše je to takové celé povrchní. Ten člověk vám nemá jakoby co nabídnout, nebo nemůže vám nabídnout toho víc, než co třeba nabízel doposud. Může to být i vaše takové zrcadlo, a nebo i vy nastavujete této osobě zrcadlo. Máte si co předávat, nebo měli jste si co předávat, ale může to být hodně zatížené, může to být i pro vás takové bolestivé tento vztah. Je možné, že teď právě mezi vámi opravdu není úplně dobrá energie. Že se můžete právě teď cítit sami nebo docela dost špatně. Nebo také i, že třeba si můžete i namlouvat, že jste vy ta špatná. Pozor na to, abyste si třeba s tímto člověkem neudělali nějaký takový nezdravý vztah. Abyste si třeba nemysleli, že nemáte na nic lepšího. Není to pravda. To by bylo pouze zase namlouvání něco do vaší hlavy. Vaše takové destruktivní myšlenky
určitá neláska k sobě, možná nesebevědomí. Je tady prostě určitá zatíženost v tomto vztahu a i určité energie, dá se říct, takového sobectví. Myslím na sebe a vlastně ten váš člověk může být zištný a vy byste to chtěli třeba úplně jinak. Vy jste od toho měli jiné očekávání, než se nakonec ukázalo. Takže tento vztah zatím může být napůl, může to být pouze milenecký vztah, můžete být jakoby v trojúhelníku, je tady pro vás nějaká osoba, která tedy je někde jinde, s touto osobou nemůžete být, nemůžete se k sobě dostat, nebo nemůžete spolu dělat naplněný vztah, protože tady ta osoba je uvězněná v něčem jiném, může mít tedy nějaký závazek, dala nějaký slib, nebo tedy třeba je to ženatý člověk nebo vdaná žena. Tady někdo třeba i si potřeboval dokazovat, že ještě na něco má, že je o něho zájem, že je tady nějaká ta síla v něm a ta orientace na tohoto člověka. Ale vám to mohlo hodně ublížit. Možná vy se cítíte jako ve vězení nebo v nějaké situaci, z které nemůžete prostě vystoupit. Můžete se cítit jako oběť a nedělá vám to prostě dobře. Podíváme se ale, co dál můžete od této osoby očekávat, jaké jsou tady ještě další energie. U tohoto lovce, dá se říct, a člověka, který nechce o ničem přemýšlet, tak podíváme se přesto, o čem přemýšlí nebo co má v hlavě, protože určitě na něco myslí, když si na vás vzpomene. Takže v rámci vás myšlenky této osoby. Tady je potřeba dát i něčemu jakoby čas. Tady z těch kartiček já i vnímám to, že vy jste se tady mohli oddat jeden druhému. Nebo je tady takové odevzdání až možná závislost, spoluzávislost jeden na druhém. Celou svou bytostí jste se odevzdali tomuto člověku, i když víte, že spolu nemůžete být. Protože tady je i energie bezpodmínečné lásky. Vy třeba víte, že spolu nemůžete být z nějakého důvodu, že můžete být oba zadaní, že není tedy opravdu možné tady dělat naplněný vztah. Takže jste to takhle přijali. Přesto se tím ale můžete velice trápit, protože tady může jít o karmický vztah. Opravdu je tady potřeba dbát na tu nezištnost. Tady jakoby není možné něco získat, něco posunout. Může to tady být celé o tom splanutí, o tom ohni, o té síle, o té vášni, pomilování, ale pouze je to tedy lovec tento člověk. A je to třeba i celé o flirtu. A víte to oba, možná to tak i cítíte oba. Je možné, že se tady i hraje o čas. Je potřeba, aby se tady něco uzdravilo. Každopádně tento člověk se vás nechce vzdát, nebo naopak vy ho. Je tady energie toho pronásledovatele. Strach, že toho člověka opustíte, takové může mít myšlenky. Naopak i vy se třeba bojíte, že to skončí, že se k sobě už nedostanete. Že nebude možné se třeba vidět. Přesto je tady silné pouto a energie toho, že vy dva bez sebe nechcete být, neumíte být a je tady tedy až taková závislost jeden na druhém. Trápení, že se k sobě nemůžeme dostat, že spolu nemůžeme být. Pro někoho z vás je možné, že když tomu dáte ten čas, takže to tady může nabrat určité obrátky. Že to může být i progresivní vztah. Nebo že se to posune a vyřeší se to. Že to tady celé sklouzne do dobré energie. Může se tady i něco uklidnit a z té vášně to tady třeba celé časem sklouzne do určité umírněnosti. Vy třeba tady budete mít pochopení pro něco u této osoby, protože já tady vnímám i citlivost, pravděpodobně tu vaši citlivost k této osobě. Vy můžete i něco odpustit a znovu se třeba k sobě nějak přitáhnout.
Opět tady třeba může propuknout vášnivý vztah. Dáváte si pauzu, nemůžete být spolu, ale zase se to tady obnovuje. Od 0 až po tu 9 a pořád dokola. Začátek a konec. Nemůžeme být spolu, je tady problém, nechceme o ničem přemýšlet, ale zároveň to znovu obnovujeme a těšíme se na sebe. Je tady tedy ta síla té vášně a té lásky. Ale pozor na tu závislost, pozor na toxický vztah nebo na takový strach z té opuštěnosti, že to jednou skončí. Takže je potřeba nic neočekávat, všechno přijímat a nějak to dopadne, nějak se to vyřeší. Hlavně tedy nepromýšlet tahy dopředu, spíše to nechat plynout. Protože vy dva, i když se rozejdete, napíšete si třeba něco nepěkného, tak stejně po čase to zase budete obnovovat. Tento člověk vám prostě zase bude chybět. Takhle to možná máte oba dva. A třeba i důležité je tady opravdu nést i nějaké následky z tohoto vztahu. Je možné, že tady bude i nějaká konfrontace a potom tady můžou přijít i určité následky vašich činů. Takže dávejte si pozor, abyste se třeba i vy neuvrhli do něčeho, co by vám neprospívalo, co by vám mohlo rozbít třeba funkční vztah, který máte, protože tady ten vztah může být o flirtu a o sexualitě, o pobavení se, ať už tedy jste spolu v komplikovaném vztahu, nebo jste od sebe, každopádně tady je silná náklonnost a pouto. Tento člověk vás může třeba i pronásledovat, nebo vždycky si vás umí vyhledat, vždycky si vás najde. Toto všechno může mít tady ta vaše osoba v hlavě a drží se toho zuby nehty. Nechce to pustit, nechce vás pustit, může na vás být tato osoba až závislá. Takže to je tady pro vás, kdo jste si vybrali třetí balíček, třetí výklad. Já vám velice děkuji za váš čas, za vaši pozornost. Mějte se krásně, užívejte si a budu se na vás těšit zase někdy příště naslyšenou.